večer písal mě. Já vás vítám na poslední přednášce v jarním cyklu Združení a architektura. Dneska jsme pozvali pražský ateliér Builders a já jim rovnou dám slovo, ať se tady napečeme víc, než bude nutné. A až to skončí, tak se přesuneme ven i s muzikou, tady máme DJ, tak ven už bude asi líp. Tak předávám slovo. Děkujeme za pozvání. Můžu mít první dotaz? Můžu se zeptat, jak vznikl to, ten Builders? Není to z toho seriálu? No, ten název vymyslel... No, Builders mělo znamenat něco jako takového jako Beatles a ještě stavitele dohromady, prostě takový název, že přijde taková kapela Builders nebo něco takového, že mělo tak jako populárně nebo ne. Ale důležitější bylo to stavitele a samozřejmě víme takový ty Bob the Builder a jiné věci. A my se známe z Liberce, ze školy, kdy jsme začali dělat nějaké věci společně, ještě v ateliéru. A pak jsme každý prošli nějakýma praxima v Praze v A69, v DAM a v Olgoj Chorchoj, každý jako různý. A po těch zkušenostech z těch větších studií a ještě z té doby, kdy se dělali velké projekty a nebyli jsme tam zrovna ty největší lídři, který by rozhodovali, jak přesně se to s tím klientem nakonec domluví, tak jsme se rozhodli jako založit nějaký vlastní studio, respektive jsme v takový latentní formě to provozovali nějakou dobu, ale nemůžeme to prohlásit za to, že to byla už jako naše praxe, že to nás neužilo. A ve výsledku, až když přišla pořádně ta krize, tak to byla taková příležitost, kdy jsme se rozhodli, že už to je vlastně jedno, že stejně v těch velkých studiích to nemá moc budoucnost, tak jsme to zkusili rozjet sami. A dneska teda souhlasíme s tím, že je to prostě strašná sauna a nebudeme to fakt zdržovat. Takže ten plán je takový, že tady máme nějakých 6 takových okruhů, zábavně naučených, a když vás to přestane bavit, tak my skončíme. Ale neskončíme dřív, než když tady někdo bude sedět, tak my tady prostě budeme dál furt mluvit. Takže je to na vás hodně, tak abyste nás pak nekritizovali, že nevíme, kdy skončit. A předám, jestli chlapci něco chtějí ještě k tomu říct, představit. No, vlastně bychom asi mohli klidně začít takovou polodiskuzí, takže kdybyste si vybrali obecně, které z těch témat, co tady vidíte, vás tak nejvíc zajímá, tak zkuste třeba jenom vykřiknout jednička, dvojka. Trojka, čtyřka. To vemte podle abecedy. Tak oni začne tou jedničkou. Tak tady to je vlastně takový projekt ateliéru do Šáreckého. Nebo já bych to neměl úplně říkat, kde to je, protože to je taková poločerná stavba. Ale tak jsme tady ve Zlíně, tak se tam třeba nedostane do Prahy. Je to v podstatě fotograf, který si nechal udělat kdysi studii od architekta Astrou. Se nikdy nestotožnil a po několika letech se nějakým způsobem dostal k nám, kdy měl postavenou základovou desku a projekt ke stavebnímu povolení. Takže my jsme se vlastně dostali v takové fázi, že jsme tam neměli úplně jakoby moc prostoru, co s tím, nebo co mu vlastně jakoby nabídnout víc, než už bylo, aby se to úplně neudělalo jinak a nemuselo to procházet se všema fázema. No nicméně to nakonec dopadlo tak, že ten člověk byl poměrně neústupný v některých věcech, vlastně úplně ve všech, ale my jsme nakonec nám se nějakým způsobem povedlo z něho získat tak po takových drobných kručcích takovou, v podstatě nám, jak bych to řekl, nám uvěřil a najednou byl ochotný v podstatě celý ten dům předělávat s náma téměř od těch základů, které tam byly jedině hotové, a
podstatě z začátku to byl docela obyčejný rodinný domek se sedlovou střechou a dopadlo to vlastně nakonec takhle, kdy se to tomu původnímu domu nepodobá už vůbec a tím pádem i pro ten úřad to je asi by byl jakoby problém, kdyby se to dozvěděli, jak to teďka vypadá. Nicméně ten dům se staví a nějakým způsobem se začne za chvíli legalizovat, tak to je takový jakoby příběh, jinak je tam spousta spíš věcí na nějaké dotazy, protože vám teďka asi ukážem fotky, jak to vypadá a když tak se potom něco zeptejte, kdyby vás tam něco nebo zajímalo, nebo a tady ještě pan vám něco k tomu řekne. Já bych jenom doplnil, že ten barák, ten klient měl představu, že by chtěl betonový interiér a vzhledem k tomu, že je to v záplavovém území, vlastně teďka sahala voda někde ke spodním oknům toho okrovýho baráku, když byly povodně, takže jeho představa byla, že zevnitř to bude betonový, protože se mu to líbí, tohle je ten interiér a zatopení. A zvenčí to bude betonový proto, aby mu to nevzala voda. Takže když jsme tenhle projekt ukázali někde na serveru iDnes nebo na podobných serverech, pro obyčejné lidi je to poměrně zkousnutelné, ale vlastně zjev toho baráku si ten člověk jako navolil sám, že bylo to jako jeho bytostný přání a my mu jenom vyplňujeme jakoby jeho nějaký představy, který si vysnil. Jo, jenom dole teda to funguje tak, že je tam ten ateliér a takový to nezbytný technický zázemí nahoře má být v podstatě obytný prostor, kde tady v tomhle bude kuchyně. A strašně jsme jako řešili tu návaznost na ty původní stavení, protože to má mít takovou nějakou formu toho uceleného dvora. No a teďka naposled nám poslal takovou MMSku, kde je spousta sutí, protože do toho najel nějakým bagrem a kompletně to zboural tu starou část, takže tak jak to ještě předtím bylo snesitelný, že to betonový monstrum, tak teďka už tam svítí úplně jako bez souvislostí. Ale plán je ten, že to chce ještě jako dokončit i tu druhou část. Takže tady to je skvělý, jak to pěkně tam sedí. A pro nás to je takový jiný, jakože proč jsme to sem zařadili, protože sice bylo v té pozvánce napsáno, že my realizujeme věci od nejmenších až po nějaký urbanismy, ale ve výsledku my jsme nikdy žádnou větší věc nedělali, než je tohle, takže tohle je jako maximum, co dneska uvidíte jako většího, jinak jsou to spíš takový naše kuchyňský, koupelnový a chodbový a obývákový studio. Takže. Ne. Tak si, jestli se chcete na něco jako zeptat na to, v tomhle my zkusíme třeba stručně odpovědět, nebo jestli chcete vidět nějakou další věc, tak říkejte nějaké číslo a my to zkusíme projet. A můžeme rychleji, co si chcete, tak můžeme ještě zrychlit. Bojka. Bojka, ta je vlastně velice stručná, protože tohle jsem právě dával na Facebook takovej velice koncepční plán, kdy to ukazuje život klienta před Builders a život klienta po vstupu Builders. A právě málo kdo to, jakože spoustu lidí, jak jsem pochopil, co mi říkalo, že na tom obrázku docela dlouho viselo, jakože vůbec nechápali, jako, co jako, to má znamenat. A ono to taky opravdu je docela nepochopitelný, jakože to je inverzní půdorys. A ta černá plocha jsou ty volné prostory a ten zbytek jsou prostě ty objekty v tom. Takže na levé straně je klientek. Vstoupil do domu, jo, ono vidět ta šivka, tak to dobře. A potom tam měl přes zádveří, chodil do koupelny, spaní měl hnedka vlastně taky skoro u vstupu takovou jednoduchou postel. Malý stoleček, u kterého jedl, pracovní místo, on je takový radioamatér jako senior, čerstvý, docela svěží senior a v vaření měl takový jako rozložený v té zadní místnosti a takhle to fungovalo, takže vlastně tady to máme tak jako demonstrovaný, že vykoupat se, vstoupit, spát, sám, jíst, pracovat, vařit. Ale že snaha byla ta, že on přišel s požadavkem,
že docela by potřeboval, že už není úplně nejmladší a že by potřeboval nějakou větší postel, když i jeho přítelkyně přijde. Takže to není úplně nejlepší na té malé postel, že by chtěl nějakou větší. A ten byt je fakt malý, to je jako 25 metrů čtverečních, myslím. Tak ten náš největší jako highlight byl ten, a on od té doby už byl spokojený, když to se to pak jako kazalo různě, že se mu tam podařilo dostat tu dvou postel. A zkrátka se takhle přeorientovalo. A to, proč jsme to tady zařadili, že ty investoři jsou jako takový, mají zajímavý požadavky a vždycky se snažíme vybrat něco, co by nás jako na tom zajímalo, takže tady to bylo to, že má jednu televizi a říkala, že se hrozně docela hrozně rád se koukám na postel teda jako z obýváku, ale i bych potřeboval z postele, jako, což tu postel předtím měl jako v té obytné místnosti, že to zase nebyl takový problém. A teďka, když to má rozdělený, tak to jako nešlo. Takže se velice natchnul tady do té myšlenky toho pojezdu té televize. Je to taková prostě fakt blbost, ale jako nám to docela stačilo. No. Jinak to je hodně jako nízko rozpočtový, že tam není nějaký prostor pro nějaký parády. Tohle pohled z postele do koupelny, z koupelny na postel, kuchyň s vyklápěcím stolečkem a to je celý, jako to je to takový fakt kompakt, jako dost. No, když jsem nebyl naposled, tak mi právě říkal, že to umyvadlo se budu muset zaplatit, protože v tomhle on jako si ruce neumyje a on jako trošku v tomhle pak jako šílený, že vlastně přestože byl nadšený do toho, tak nás jako docela pak kritizuje za různý jako drobnosti, ale jako to je pochopitelný asi. Takže trojka. Tak tady vidíte fotku stávajícího stavu, když jsme do toho bytu poprvé přišli. Je to malý, asi 30-metrový byt nebo garzonka, kousek od flóry. A požadavek byl takový, že investor měl představu, že by ten byt chtěl pronajímat, ale zároveň ho tak jako chystá pro svoje skoro dospělé děti, nebo respektive jedno z dětí, protože má asi 4, takže asi skupuje po Praze byty na různých místech a postupně bude děti liferovat z domu. A takže vlastně jsme se k tomu dostali, že bylo tam strašně takový velký zádveří, to je tady vidět na té fotce, ještě členěný na nějakou komoru a záchod. A tady je fotka jako z hlavní místnosti, kde to bylo v takovém jako neutěšeném stavu, ale popravdě řečeno nám se to líbilo, protože my vždycky postupujeme tak, že když někam přijdeme, tak všechno, co jde, tak vybouráme. A pak si říkáme, co tam postavíme znova. Takže jsme to zase tady vybourali. A vlastně ten byt byl v takovém standardu, že prostě bylo potřeba celý to vlastně předělat. No a princip byl takový, že my jsme vlastně, jak vidíte tady vstup, zádveří, záchod, tady ta obytná místnost, malou kuchyní a koupelna. A my jsme udělali to, že jak jsme to celý probourali, tak tady jsme udělali obrovský zádveří, kde je velká vestavěná skříň, kde dokonce je i pračka, aby nemusela být v té malé koupelně. Tady jsme osadili takový polotransparentní sklo vlastně do sprchového koutu a tady jsme na maximum zvětšili ty průchody, aby jsme jakoby ten prostor propojili tajemně dohromady s tím, že potom tady vznikla poměrně světlá ta kuchyň. No a jakoby takový highlight toho prostoru byl takový obytný box, kdy požadavek toho investora byl, aby tam měl pracovnu, to je tady, kuchyň, to je tady a na vrchu je spaní. Takže vlastně potom z toho vznikla taková věc, tohle je fotka z předsíně, taková abstraktní, tady je právě vidět, když vstoupíte do bytu a někdo se sprchuje, tak to vypadá asi takhle. A je tam takový designový světlo, který jsme vlastně, my jsme v tom bytě obecně moc neutráceli, jedině vlastně za kvalitní materiály, třeba na podlahu, jako je marmoleum, a vlastně, aby ta věc byla vždycky podobná. Takže jediné věci, které byly trošku takový dražší a designovější, tak byly světla. A ten finální stav je takovýhle, kdy vlastně tady je ta pracovna, z druhé strany je kuchyň, z těla knihovna a nahoře ležení, s tím, že pro toho mladého člověka nebo případně podnájemníka tady vzniká prostor, se kterým si může dělat, co chce. Takže vlastně jsme ani nějak neřešili, co by tam přesně mělo být za nábytek, prostě ať se tam každý donese, co potřebuje. No. A takový leitmotiv toho spojení těch
těch prostor byly takový obrovský posuvný dveře, které vlastně, ač vypadají poměrně jakoby pěkně, tak byly úplně za minimální náklady, protože je to vlastně formát jako desky polikarbonátu komůrkovýho a jenom s takovým rámečkem nalakovaný překližky a to je všechno. Pojezd je z nějaký CNC frézy, takže víceméně to bylo všechno takový jako jednoduchý, jasný. Ještě tady upozorním na designový světla, které se používají na průmyslové stroje. Ten člověk má docela zálibu v takových elektrotechnických věcech, takže docela v tomhle jsme si kvitovali a jakoukoliv, jakýkoliv úlet, co jsme si vymysleli, tak on docela jakoby kvitoval a ještě nám pomáhal to řešit, jak by to mohlo fungovat. No. Tady je vlastně ten kuchyňský kout, zase pracovná kuchyň a tady je vlastně ta poměrně taková světla a relativně na velikost toho bytu prostorná koupelna. Ještě teda vlastně, aby jsme se zbavili takových nezhledných věcí, tak to předtím bylo vlastně s tou pračkou, že se nám povedlo jí dát do té skříně vestavěny a tady zase z koupelny zmizel boiler, který je nad podhledem a tím pádem vlastně přesto, že tyhle věci většinou menší bytí docela jako hyzdí, tak se nám povedlo to udělat docela čistě. Ještě s tím marmolem, to je nějaká řada artoleum a oni vlastně to Forbo říkalo, že když budeme mít nějaký fotky, to už by byl docela rádi, že to nikdy neprodali v Čechách. A my jsme tak jako mysleli, že když to řekneme tomu investorovi, že bude docela nadšený, že bude mít takovou unikátní věc, ještě se to jmenuje artoleum. A on viděl ten vzorek a říkal, no v každém provozu, že ho vznikají odpady a odpadový materiál, protože to je fakt taková slisovaná jako... Nevím, taková změť, jako, působilo to dost divoce v tom vzorku, nakonec v té větší ploše se to celkem zdá, že to bude fungovat dobře snad. Jo, David, chceš si říct něco? Tak já řeknu. Je to takový trošku, že moc nechceme vytahovat nějaký starý věci, ale my prostě toho nemáme zas tak moc, aby jsme mohli takhle tím plejtvat, takže tohle je takový příběh laminátové stěny do Roxy, kde je to už nějaká doba, ale byli jsme přizvaní architektem Majerem, ten prostřed, co mluví, oslovil několik menších studií a každý, že si vezme nějakou část toho klubu, protože se má celý zrekonstruovat, on byl jako i ten supervisor toho všeho a my jsme, každý si měl něco vybrat v takový vyzvaný soutěži za úplně minimální skicovný a my jsme si teda vybrali prostor šatny, která takhle nějak tak vypadal ten design jako těch věcí předtím, nemyslím jako, že to bylo nějaký záměr, že to takhle asi mělo vypadat, ale postupně se tam asi vršily nápady. A ještě je to takový, že vlastně spousta jako zajímavých věcí, ale dohromady úplně jako zběsilý to bylo. Protože třeba ta šatna, ta zeď, co tady je, to tam jistě předtím nebyla, protože ta štuková výzdoba a ty věci prostě tam končí nějak divně. A ty věci. A mě problém byl, že i je to prostor, kde to tam zná, jak to tam fungovalo předtím, tak tam prostě, když skončil koncert, tak se tam v tom koridoru jako lidi to vlastně zablokovali, protože čekali ve frontě na věci a ten pult byl hrozně krátký, takže tam byl fakt problém. No a my jsme si vybrali tohle místo, protože jsme si říkali, že to je tak jako šílený, že to snad i když uděláme cokoliv, tak to vždycky musí trošku vypadat líp. A jak oni říkali, nelámte se s tím moc hlavou, udělejte nějaký jednu, dvě čáry, tak jsme teda to dodrželi. Udělali jsme tu jednu čáru, k tomu jsme měli tuhletu velice propracovanou vizualizaci a oni říkali, že jo, to vypadá fakt super, tyjo, takže to se určitě domluvíme. No, ještě jsme k tomu dostali jako bonus takový horní, měl to být VIP balkon, tam to jsme jako oni, o to nesoutěžili, ale oni nám to jako pak přidělili, ale ani se to snad nezrealizovalo, takhle my jsme chtěli, aby to bylo vylitý červenou takovou vlastně barvou, co se používá průmysl i třeba pro ty garáže a tak, ale tak to jako nějak neříkali, že to není dobrý. Že to mělo evokovat ten červený koberec. No a tady to je,
ten prostor už, no to jelo strašným tempem, já jako teďka si ty časy úplně nepamatuju, ale byl asi měsíc na to navržení toho, ne, respektive ještě kratší čas byl na tu soutěž, měsíc byl na to, aby jsme to rozkreslili celý a další měsíc oni říkali, že za to se to musí zrealizovat, jakože, že prostě otvírají září, že tam je nějaká domluvená už akce a bylo to úplně jako zvěstí, že tady jsme viděli konečně ten prostor čistý. Tady jsou ty investor, Stanko, krizový manažer a my. A tady to je už taková realističnější představa o té stěně, protože jsme říkali, že to bude z laminátu, který všechno vydrží, jako je odolný, jako mysleli jsme, že i je levný, což on by levný byl, ale ty formy jsou drahý, takže jsme museli trošku optimalizovat, takže se z toho musela stát taková skládačka. Tady ta modrá věc je, že vlastně ten jeden prototyp, který je čtyřikrát namnožený, otočený, potom je tady druhý, třetí a tady je šest panelů zase stejných, takže čtyři formy a to je dílů z toho. A vyráběl to tady pán vzadu, Hudec. To je jako firma Pola Neratovice nebo Pola.cz. On vyráběl miminka pro Davida Černýho, vyráběl různé věci do filmu, takový ten, ježiš, Sean Connery, ještě někdo se prohání v Benátkách, takovou tu limuzínu zbysilo, tak to taky dělal on. A... Každopádně, kdybyste chtěli něco do laminátu, tak můžem doporučit. To super. My jsme pak chtěli ještě ty formy někde prodávat, takže budeme ještě dílovat tady ty bety naše, ty protihlukový stěny. A oni, vlastně tam je ta pointa, že oni fakt ty formy si docela cení, že to je dost práce, obzvlášť, když to je jako nalámaný a když mají výkresovou dokumentaci, jakou dostali od nás. A tak to jsme se tam byli podívat, oni se nás ptali na spoustu věcí, jestli to fakt má vypadat takhle, tak jsme říkali, že asi jo. A rozjeli to tady ženský, ty v Neratovicích prostě, to je jako fakt to smrdí tam strašně, ale nakladli tam materiál a udělali to. A ten laminát takhle v té původní podobě, když není jako žlutý, protože on jako žloutne na tom na světlo, na UV. A takhle to vypadalo, ale ještě to bylo velice nejistý, jako jestli ty formy vůbec do sebe nějak zaklapnou, protože to je docela takový pružný celý. To bylo jako pseudopokus o nějaký, jestli to bude vůbec prosvítitelný a podobně. No a tady tohleto fotka je důležitá, ne ani tak jako, že nějak jako hezká, ale spíš, že je důležitý, že to je asi dva dny před otevřením, nebo tři dny, nebo takhle nějak, jako. Ale je to o půlnoci v neděli, kdy prostě nás ten hlavní manažer Stanko zavolal, že tak hoši si to pojďte tam jako vložit, tak on se tam nevejde prostě, jako, že celá ta věc asi za 300 tisíc. Tak jsme teda přijeli to tam nainstalovat. Ale vešlo se to, protože ono to je jako pružný a hlavně se to vešlo, jako to oni jako jenom to tam neměli správně jako osazený. A tam je vidět, že všechny ty věci zatím to jsou prostě dotažený k tomu nějaký itongy a takový jako věci, ale snaha byla ta, aby se ten prostor vyčistil. Že ten náš prvek, že má být vložený, není to nějaká bomba, která tam prostě musí být furt. Jako důležitý je, že se dokončí to teraz, co je dole, projedou se ty spáry tak, jak mají být, nebo ty tam říška tím mramorem a zkrátka ten prostor bude čistý. Vzadu ta stěna, která byla fakt docela hodně vlhká, tak byli rádi, že se odhalila a že to bude moc trošku dýchat větrat. Navíc ty ostatní party, které na tom dělali, jako Marcela Steinbachová a ostatní, měli docela velký problém, protože se tam jako motalo spousta zednických čet a ty jako jeli prostě přes sebe. A vůbec nikdo netušil, jako, co z toho vlastně vznikne, protože tam jako do poslední chvíle to bylo celý jako rozdělané. A my jsme samozřejmě byli takový ten rizikový moment, že za nás tam nebylo do poslední chvíle nic. Ale pak vlastně kluci přijeli prostě s tou stěnou a byla tam už komplet. Takže to zase pro ně bylo dobrý, že jsme jim tam nezatěžovali ten provoz. A tady právě ten Stanko, jako, kterýho respektujeme, že je to fakt zvládá ty věci. Vždycky jsme přišli k němu do kanceláře, tam měl plato Red Bullu, tak nám vždycky si taky dáme. A tady ještě takový... Krásně, jak se nám to já jsem neříkal to prolámání, že samozřejmě bylo myšlený pro to, aby ta stěna byla stabilní, protože to musí být trošku prostorovější a na druhou stranu má to nějaký odkaz i na takový art deco motivy. A z jedné strany je teda šatna a z druhé strany je bar, to je tady ta šatna, tohle měl být takový prostor, takový lounge, něco.
No a ten laminát, to jsme si mysleli, že tak to určitě jako použijeme někde dál, protože pan Hudec nám ještě ukázal takový bílej laminát, ten jsme snažili prosadit se u takového altánku zahradního, ale to bohužel nějak pak nedopadlo, ale jako myslím si, že to má možnosti. Takže to měl být jako ještě prosvícený pruh na to zastínění, to je celý. Jo, tak pětku přeskočíme, šestka. Pětku můžeme dát na závěr, tak do vesela. To nechám Davidu. Tady tohle je takový menší byt v Praze hned vedle Roxy, náhodou. Je to pro jednoho mého kamaráda, který žije sám v tom bytě, koupil se ho a bohužel tady nemám ten stav předtím, ale byla to v podstatě taková dispozice, nějaká 2+1, bylo tam spousta příček, tak jsme mu poradili opět, že bylo dobré to celé vybourat a dělat si ten byt takový. On totiž má takovou zvláštní vlastnost, že ačkoliv je úplně v centru, tak je z jedné strany do vnitrobloku, z druhé strany je do ulice Haštalské, jestli tam trochu znáte, která je tichá. Takže ten byt je vážně úplně jako klidný, jak jsem mu říkal, že je docela pěkný, kdyby se nějakým způsobem celý otevřel a byl takový jako vzdušný, průhledný, že tam nemusí moc vymezovat vůči žádným sousedům, protože v tom vnitrobloku stejně skoro nikdo nebydlí a v té Haštalské v podstatě taky ne. Takže se tam může docela uvolnit, což se stalo a povedlo se vám přesvědčit na takovouhle dispozici, kde má uprostřed koupelnu a v podstatě ten byt je celý obcházecí. Tady to je trochu vidět, jak se tam bourali ty stěny a tam můžem dál, no ještě kousek. V podstatě ta koupelna má potom z čela takový výhled, tam má takovou udělaný takový jakoby oltář na stěně a má tam, on je takový vyznavač takových trochu etnických blbostí, takže se to tam potom ověšil, to vám to potom v dalších fotkách bude vidět a má tam takové propojovací okýnko z kuchyní, kde mu může někdo z kuchyně podávat do té vany věci. No a tady prostě ten byt nějak jako vznikl a teďka jsou tady další fotky zhruba po roce, kdy se zamiloval do takových asijských věcí, ale v podstatě zamiloval se do věcí japonských, ale tím, jak to tam aplikuje on, tak to prostě jako v Japonsku nevypadá. Takže z toho vzniká taková úplně neuvěřitelná, vlastně to je docela divná věc, jak na začátku chtěl, aby ten byt byl vzdušně otevřený, tak se ho tak postupně zastavuje. A teďka tam přibyla ještě jedna příčka s ještě jednou jako postelí a už to tam fakt vypadá téměř jako předtím, když se ho jako vyboural, než se ho vlastně jako vyboural, takže se takovýma postupnýma krokama v podstatě dopracovává k tomu stavu, který tam měl předtím. A který jako by na začátku nechtěl a tak se ten byt různě zastavuje, až to prostě asi dopadne, takže podle mě za 10 let zase bude muset celý vybourat, no. To je, jinak některé ty věci jsou tam určitě jakoby nemoc funkční, jak se nakonec ukázalo, že třeba to okýnko nikdy vlastně nepoužil, ačkoliv ho tam má, vždycky se s tím chlubí, ale vlastně jakoby nejsou to taky. Byly takové vtipky, které se mu jakoby líbily, když to vznikalo a nakonec se ukázalo, že to fungování v tom bytě není až tak veselé, jak to u návrhu vypadalo, no. Tak to je asi tady všechno k tomu bytu. A teď vám můžeme ukázat číslo 5 a to je takový náš dlouhý příběh, jak se v podstatě od toho, kdy jsme si na studio založili, jak se různě stěhujeme po Praze, po ateliérech a když si vždycky něco spravíme. Tady je to náš první ateliér v Písecké, kde nám náš kamarád pomáhal docela dlouho a vlastně zadarmo v podstatě opravovat ateliér. Akademický malíř to je, mimo jiné, který fakt byl hodně hodný a my jsme ho přesvědčili na věci, které by asi normálně nedělal. Takže nám tam různě dělal štuky, omítal ten a my jsme prostě z toho ateliéru se potom za 3 měsíce vystěhovali. Tak to ještě pan brousí podlahu, no. A tady jsme se přestěhovali do dalšího prostoru v Svíte, jak jsou elektrické závody v Praze, je to takový obrovský dům v centru Prahy, kde prostě Orko to nemůže pronajmout žádnému velkému klientovi, tak to pronajímá takovým jako ateliérům a grafikům a různě. Protože ti nepotřebují mít těch svých x míst na parkování a různé standardy, které vlastně těm lidem většinou nechybí. No, tak tady jsme byli trochu o něco méně pracovitější, nicméně jsme tam taky moc dlouho nevydrželi. A tady jsme si udělali novou podlahu, to byla jediná věc, která nás tam trápila, ten koberec, ale ten jsme překrali nějakou
dřevo třískou z ničím, nevím, co to ani přesně bylo. Bylo tam spousta zásuvek, bylo tam... No, to prostě... Opět, no. Ale to vlastně, tady je obraz od toho malíře, který nám pomáhal umítat ateliéru předtím. A tady jsme tak vlastně chvilku seděli a bylo to docela příjemné, ale nějak nás to tam... Nakonec jsme na to vlastně důvod byl ten, že byla taková jako okurková sezóna, tak jsme neměli peníze na nájem, tak jsme se odstěhovali. A vlastně potom jsme zase nějaké peníze dostali a už jsme si říkali, že tam nebudeme stěhovat zpátky, že se zase najdeme něco jiného. A je tam opravdu, jsem říkal, Adam Štech se jmenuje ten malíř. Tak. A tady je naše vlastně aktuální místo, kde jsme se dostali úplnou náhodou. Fakt jako docela jsme rádi, že ta náhoda přišla. A tomu vám něco řekne třeba Lukáš. No, prostě postupně snižujeme ten náš standard, co se týká těch prostorů uvnitř. To ukážu na dalších obrazcích, protože ten výhled jako je skvělej, ale složitější, jak se dobrat k tomu, to ještě jednou otevřu. Teďka už vám ukážeme ten postup, jak už pracujeme na tom dneska, jak už jsme opravdu to dotáhli do dokonalosti. Tady to je plex Ferony za asi 30 korun. Štěpán dělá díra, kamna, pozvánka na party. Ty kamna prostě, ty nás jako bavili vlastně celou dobu, jako, to jsou kamna na uhlí, že ne na dřevo, takže máme notebooky plný sazí. Teďka, když jsme tam na to koukali, to tam je začuzený, tak jako je to docela nářez. A dřevo, jo, jednou jsme taky táhli jednu větev z Letným, to jsme šli se sekerkou na Letnu, tak jsme to počítali podle honorářovýho řádu, že nás vlastně bylo 5 architektů, jeden byl autorizovaný. No, bylo to nějak, já nevím, že tak třeba 3000 jako vlastně ty náklady, možná ještě trošku víc na tu větev. A ona byla ještě mokrá, takže jako to nešlo s tím topit. A tady je to, pozor, tak tady už vidím, že nemáme zábrany. Tohle byl fakt nový koupený od Kurota, jako prostě nový ten dekl, vyčištěný pěkně, upálený a je tohle maso fakt od řezníka z Ostravy. A my jsme to zkoušeli na tom grilu, co tady ten venkovní, to prostě vůbec nešlo, tak jsme to udělali potom na těch Petrách. Venku bylo minus 20, no to vůbec nefungoval ten grill. Vevnitř bylo krásných třeba 6 stupňů, nebo to, co jsme měli celou zimu v podstatě. Tady to je takový momentka z ateliéru. A tady to už máme, na Facebooku jsme tam napsali, nakládáme palivo do reaktoru. Máme půjčený auto, takový auto, to bychom mi nevydělali. Tady už tohle je aktuální obrázek teďka z léta. Takže ten ateliér v podstatě v zimě se nedá moc používat, protože je tam dost zima. Ty kamna to teda jako malinko zlepšili, ale ne nějak zásadně. A teďka v létě, jak začalo být vedro, tak se tam vlastně taky nedá moc pracovat. Takže my to tak máme jako flexibilně, že často děláme z domu, pak si věci konzultujeme a s lidmi se sejdeme tady. Vždycky to tam nějak snažíme se připravit, aby to vypadalo, že tam opravdu jsme. A teď jsme tam nainstalovali nějaké ještě aktivní ochranné prvky zvenku. Takže třeba to bude ještě fungovat. No ono potom pro nás bylo hlavně dobrý to, že tam bylo ještě jedno studio s náma. Ty nás tam vlastně pozvali. Pod tím byl klub Cockpit, který byl i docela známý. A právě byl známý až moc, protože teďka policajti zavřeli, že oni neměli to povolení na to provozování, zůstalo tam jako neuvěřitelný prostor, který myslí tam basy, piv a nevypít, protože to opravdu v tu dobu to fakt jako jelo a pak se to zavřelo, takže oni odešli, protože potřebovali pracovat ještě s dalšíma kancelářima, potřebovali společný prostor, ne kvůli nám, jako když taky říkali, že jim úplně nepomáháme tou naší pracovní morálkou. A dole ten klub zmizel, takže my teďka celý ten dům vlastně užíváme v podstatě sami. Jo. No a to je to ještě výhled takhle z té přední terasy a pak máme ještě velkou zádu, teda, nebo my ne, ale jako zkrátka používáme ji. A tady to byl ještě právě poslední obrázek z toho, co jsme měli kdysi nějakou akci tam na té terase.
grilování kuřat. A to právě jako všichni říkali, to je asi poprvé, co došlo pivo a jiné věci dřív než kuřata, protože to byl kýbl jako z toho kuřecích křídel. Že všichni už jako měli naprosto dost, jako jsme úplně tím odrovnali. Všechno došlo, jenom kuřata pořád zůstávali. No. Takový hezký závěr naší přednášky. Každopádně jsme si říkali, že cokoliv by vás zajímalo, tak jsme radši spíš odpověděli na to konkrétně, případně můžeme tady sáhnout do nějakých našich složek, třeba ještě najdeme nějaký jiný obrázky. Takže jsme k dispozici ještě. A jak teda spolupracujete jako trojice? Jaký máte způsob navrhování třeba? No, to, co my dodržujeme, je to, že na začátku prostě jsme u toho vždycky všichni. A docela někdy i překvapivě jako pro spoustu lidí je drobná věc, jako že se na ní jdeme všichni tři podívat. Tak to máme jako pravidlo, že prostě na začátku prostě všichni musíme vědět, jak ta věc jako je zadaná, nebo jak ty investoři, jako, jaký mají názory a tak. I potom většinou i ten samotný jako nápad, jakože třeba přímo nakreslený, tak se k němu nějak dobereme společně, když je potřeba, aby někdo prostě že ho překlikal ten stávající stav, aby se na tom mohlo nějak základně pracovat. Tak to už má opravdu většinou někdo z nás jako víc na starosti, že to jako vlastně si vede. Ale ten návrh jako řešíme v podstatě vždycky jako dohromady. Někdy, když je mým času, tak spíš jako schválíme jako věc, kterou někdo z nás jako vymyslel. A popravdě řečeno, čím díl spolu spolupracujeme, tak už se zase až tak nějak zásadně nepřekvapujeme. Nebo nechci to říkat, že to je špatně, ale spíš, že my už jako docela víme, jako máme nějakou představu a tak. No a potom, aby to fungovalo nějak už jednodušeji, aby jsme prostě všude nechodili ve třech a nezasahovali do toho napříč, tak to má na starosti jeden z nás a ostatní pomáhají s věcma, s výkresama, nebo s vizualizacema, model, cokoliv. A na ty schůzky často ještě začátku taky zkoušíme chodit takový společně. Jako většinou nás to docela baví, takže se to snažíme i často i na úkor nějaký výdělečný efektivity prostě držet jako dohromady. Jinak teda, když jakoby, se přímo nesjedneme v tom ateliéru, tak prostě pracujeme přes Skype. Máme prostě takový společný úložiště, kde vlastně všechno aktualizuje, takže v podstatě nemusíme mít jakoby nějaký fyzický server někde a děláme přes Skype. No, ale víceméně se jako snažíme potkávat. Není to tak, že bychom se prostě třeba 14 dní neviděli, jako je to spíš prostě, že když je nějaká nárazová věc, že někdo z nás třeba nemá čas, tak to funguje tak přes ten Skype, ale jinak jako se snažíme hlavně, když je hezký počasí, ten celý využívat. Stačí, že jsme byli troje tady, nebo ještě jsme měli nějaký příhody z natáčení. Já nevím, jestli jste nezaznamenali na e-dnes teďka náš nový hit. To jsme opravdu chtěli říct, jak fungují média trošku. Že Češi vymysleli dřevostavbu za 1,5 milionu pro rodinu. Tak, že bychom se za to chtěli nějak doloženě omlouvat, jako za to, že to tam je taky napsaný, ale jako my se zatím stojíme, že to je pravda, jako že Češi platí dřevostavba platí 1,5 milionu, taky platí, ale jako samozřejmě jako v jistý osykaný verzi, která je v tom článku zmíněná. No, ale samozřejmě nás trošku překvapilo, že to je jako napsané jakoby takhle. Na druhou stranu jsme byli rádi, protože se najednou začalo ozývat spousta lidí, jakože takovouhle bombu jako rozhodně chtějí. Že do Ruska prostě kucí musíte přijet, tamto celý Kopercově, jakoby náhletem to tam celý osadíme. V Karlových Varech prostě to taky zaspemujeme a prostě vlastně ozval se docela dost lidí, že to zajímá. Ten dům já zkusím najít, protože nevidím, že byste pozitivně reagovali na náš slavný koncert, že byste s ním byli seznámení, nepřišli jste dostatečně připraveni. Můžete vidět naše
adresná konstrukce. Když jsme se dopracovali po letech, už se v ní orientujeme skoro. Jo. Tohle kam, jakože, já zkusím mít ten klub, jestli, jo. Tohle bylo jako na tomto důležitý, vlastně to byl to soutěžní návrh na dřevěný dům, který vlastně David posílal do soutěže a my jsme ho teďka vlastně na základě jako zájmu některých médií se ho snažili ještě trošku oživit, protože nám to přišlo škoda, že vlastně tam v té soutěži vůbec se nezaznamenal, protože popravdě řečeno ta soutěž byla víc postavená na tom energetickém štítku, což jako z tohohle pohledu je vidět, že to není úplně nejžavější kandidát, ale na druhou stranu zase zatím stojíme, že to není taky žádný peklo. No a jde o to, že koncept je takový, že na malý pozemek prostě se dá umístit dům, který bude využívat tu zahradu trošku jiným způsobem, než že k ním bude natočený ortogonálně, že zůstanou nějaký boční plochy nevyužitý. Naopak to mělo vytvářet takový jako mikroprostor, že prostě tady je takový, no takový, že ještě to zkusím, jo, tady, že z těch ložnic, že zůstávají takový, jakoby, dle našeho názoru, takový jakoby útulnější zákoutí a že ten dům prostě využívá tu zahradu jako součást toho vnitřku, jsou ty různý kliše, co jako říkají vždycky všichni architekti. A zkrátka mělo být důležitý i to, že fakt tam jsou tady ta vnější jako teráska a tak, že prostě ta opětná místnost využívá toho lomení nějak opticky a pak je tam už jenom to křídlo těch dvou ložnic. No a samozřejmě velice kritizovaný bylo to, že v tom nejsou žádný úložní prostory, ale to je jako pochopitelný, že by tam jako ještě vzniknout jako mohly. Tohle bylo spíš jako věc, která má zafungovat tak, že je hnedka čitelná. To, že se do toho dají vložit jako úložní věci, je další věc, ale přesto nás překvapilo, že 60 příspěvků jako v diskuzi na iDnes a to třeba ráno, že prostě člověk vstane, zapne počítač a projde si to a napíše docela poměrně dost nenávistný komentář jako hnedka třeba v 8.30 a takhle nastartovaný jde jakoby do práce, jako, že a některý lidi, no vlastně možná v práci už a prostě nikdo neváhá, najde si na nás e-mail, tak to není úplně tak jako hned a napíše nám taky brzo ještě hnedka, ať to máme, že to nebude fungovat, protože když to bude natočený nejt, tak ložnice budou na sever a nebude to je špatně, takže děkuji, nebo tak to je s pozdravem někdo. Nebo prostě jak to působilo, že samozřejmě tím článkem, jakože to jako chápem, že prostě to tak působilo, že to je nějaký náš katalogový produkt, který máme jako určitě někde postavený jako vzorový dům, že to. A tak prostě někdo napíše jenom prosím o zaslání tištěných materiálů, katalogu na tuto adresu. Děkuji za celý. Jakože ani jako, že prostě z těch stránek, jako, že to architektonický kanceláře je vidět, že nejsme úplně zase jako super jako díleři, že bychom k tomu měli udělat nějaký, nevím, nějaký katalog nebo vzorový dům. No. To nás jako překvapilo, to zase jako jo, že jinak jsme samozřejmě čekali jako kritiku, to každopádně. No. Vy jste na tom dnes docela často. Třeba tak po třetí, po čtvrté, co? Na ledovkách jsme byli jako párkrát, no. Hledají se vás sami, nebo to nějak jako aktivně PR-kujete? No, teďka teda musím říct, jako, že na tom iDnes, tak to jsme opravdu měli pomoc jako takový PR jakoby začínající skupiny, se kterou jsme se domluvili, že bychom opravdu chtěli, aby někdy nějaké naše věci byly. Je to takový spíš jako experiment test, ale byli jsme za překvapení, že se to podařilo dostat i do některých jako médií, kde jsme jako nepočítali, že by nás jako brali. Jinak jsme předtím zásadně nikde nic jako nedávali, ne, jako, že jsme nechtěli, že jsme nebyli schopní prostě ani jako někomu to nějak jako připravit a dát. Jako jediné, co jsme vždycky udělali, že jsme to řekli Adamovi, jestli se mu to nelíbilo, myslím Adamovi Gabrianovi, který samozřejmě jako známe a on relativně ten dům, ta trojka, tak ten vlastně říkal, že
že nám to jako vlastně vzal, že to jo. A potom tu laminátovou stěnu do Roxy, tak to bylo spíš jako příběh té soutěže, takže to se mu vlastně taky líbilo. Že jo, ještě jedna věc byla v Lidovkách a to bylo takový nájemný byt. A to ani nebylo přes Adama, to bylo nějak jako jinak, už se jim nebylo. Ale dneska už je to takový, že opravdu se nám jako už lidi ozývají na základě nějak těch prací, což je jako dobrý, že už je to samozřejmě lepší, než když je to všechno přes kamarády nebo přes nějaký známý, který samozřejmě kritérium je, že nás znají, ale neznamená to, že se jim líbí přesně to, co dělá. Velký posun, že už tolik nemusíme s nikým bojovat, že jako relativně si rozumíme na nějaký základní úrovni. Nikdy jsme vlastně nikoho neodmítli, mám pocit, jako, že bychom něco zasekli nebo něco takového. Naopak ani nemáme věci, které bychom jako neměli na webových stránkách. V podstatě tam myslím, že máme fakt úplně všechno. Možná, že čistíme jako historii věci, že tam byly ještě předtím nějaký diplomy a podobné věci, tak to dáváme pryč. Ale jinak se snažíme, aby ty věci byly nějak použitelné, ale ne jako, že bez otázka, jestli architekti si staví pomníky, tak jako určitě jako si nemyslíme, že to tak jako je, že by my jsme třeba někoho nutili do betonu. Prostě to výsledek většinou toho, že se snažíme naopak jako využít nějakého zajímavého momentu u toho investora, kdy prostě on řekne, že by se ani neměl problém s betonem, že jako když to je zátopový území, tak my ho to jako podporuje, že jako není to žádná manipulace snad. Takhle. Když jsme měli nějaký dotaz, tak asi se všichni rádi přesuneme ven, ale každopádně moc děkujeme, že jste přijeli. Já jsem rád, že rozhodně jsme připravení kdy na cokoliv jako ještě se pobavit, takže jako... A já nebudu jenom stručně, my teďka máme 2 měsíce prázdniny a v září opět začneme, takže vás včas budeme informovat. Tak děkujeme za přízeň, čas.